Vítáme vás ze zeleného pažitu Pro Evolution Soccer 6, nejnovějšího dílu v této velice realistické simulaci toho nejoblíbenějšího sportu na planetě Zemi. U ovládání to musíme upřesnit je Petr Poláček alias Sleepless. Teď právě hazují Brazilci, Petr si ale vybral správně jako hrdý Čech, si vybral nás, náš národní tým, naší reprezentaci a pokusí se těm Brazilcům, těm kanárkům trošku zatopit. Víte, krásné odebrání míče, pašeho posunu na Poborského, Poborský útočí, jde sám, vede míč, to je rychlost jako za mladá. Bude to střela, no nádherně naprosto jenom lízla břevno brazilské branky. No a aby jsme to komentování neměli ale takové suché, tak jsem si tady pozval odborníka na fotbal Pavla Dobrovského. Čau Pavle. Ahoj Lukáši. Jak se ti to zatím líbí ten Pro Evolution Soccer? Hrál si nějaké díly předchozí? Člověče, já bych řekl, že fotbal jako fotbal. Myslíš jako třeba fotbal jako hokej? Fotbal jako hokej to určitě taky. Já teda nejsem odborník, aby jsem třeba věděl, čí je brána a na koho se právě útočí. Teď se právě útočí na brazilskou bránu, takže se to zapamatuje, taková bílá a padnou do ní gól. Můžeme, vidíte, Pavel Nedvěd úplně letí vzduchem z té radosti, protože se mu podařilo střelit první gol zápasu, vedeme 1-0. Bych asi spíš upřesnil, že co se týče hry, tak to bude chybka, kterou doufejme odladí. No tak Lukáši, to je spíš jako pro tebe to komentovat. No ale já jsem chtěl dodat, že právě tenhle nový Pro Evolution Soccer by měl být určený hodně pro fotbalové nováčky, takže právě pro tebe, Pavle, aby se do toho nějak proniknul. Připadá ti, že do toho pronikáš, jak to tak sleduješ? No já jsem vždycky obdivoval lidi, kteří to dokáží hrát a ještě víc jsem dokázal obdivovat ty lidi, kteří na to jenom koukají, protože myslím si, že je mnohem větší psychická námaha sedět doma nebo v hospodě a koukat na televizi, jak se tam někdo honí. Je to takové psychické utrpení trošku, než tam skutečně běhat po tom hřišti. Ale jako to se týče nováčkovství, já jsem nikdy ani neměl moc zájem se do fotbalu nějak dostat nebo ho pochopit, takže myslím si, že pořád ještě to není dost dobrý na to, aby jsem začal hrát. Nicméně viděl jsi někdy třeba konkurenční sérii FIFA? No, vypadala úplně stejně. Bylo tam stejně, že jo, hráčů a tak. No, ta grafika byla taky v podstatě stejná, vypadalo to stejně, jako když se dívají lidi na televizi, prostě malý postavičky běhají a lítá tam bílý míč. Je pravda, to se tomu dá trošku vytknout, no, že vlastně její sport to dělá taky s tím kulatým míčem, s těma 11 hráči na každé straně. No, by bylo dobrý, kdyby si třeba kopali granátem, který by byl náhodně načasovaný mezi 5 sekundama, 2 minutama, prostě my by ho museli odkopnout co nejdál ze své poloviny. Takový já trošku jako ruská ruleta, myslíš? No, myslím, že to by bylo zajímavé. Teď jsme viděli další šanci Kolera, který asi z 5 centimetrů trefil přímo míč do brankáře, on tu kopací techniku s ním má ještě trošku problémy. No, Brazilci se teď zase dostali po delší době k míči, zatím vůbec nic nepředvádějí na to, že to má být jeden z nejlepších týmů světa, ale uvidíme teďka Roberto Carlos, že si nacentruje. Ne. Grigaro obral o míč a ten jde na Kolera, uvidíme, jestli teďka Honza něco vymyslí, posílá to na křídlo k Plašilovi. No, Pavel, myslíš, že by si zvládnul třeba takhle komentovat nějaký zápas jako Jaromír Bosák? Já myslím, že... Se kterým se dělal rozhovory, jestli se nepletu, já že? Já jsem s ním dělal rozhovory, to velmi příjemný člověk a komentování, já bych asi mluvil o úplně jiných věcech, protože to, co se děje na té obrazovce a televizi, to lidi vidí a tak si to přeberou sami od sebe. Tak proč jim prostě říkat, jako teď já nevím, má míč Ronaldo? Jo, je to Ronaldo. A je tam nějaký rozehrál? Nebo jestli... Rozehrál občas taky. No, Jafuši, nebo co to bylo, ale... Tak mám pocit, že tady by se třeba teď měly vyprávět historické vědomosti o třeba budování hladový zdi v Praze, aby to ty lidi jako mohli nasakovat. Protože proč říkat, jako tady právě červený pán kopil do míče a letělo to někam přes celý hřiště. To vidím. No, to aby prostě se divák u toho poučil, myslíš trošku? Jako. No, právě. No. Já jsem si často říkal, že by nebylo od věci trošku jako posunout to komentátorství fotbalový, zkusit se na Poborský, to... Poborský, to strefil přesně, ale on netrefil přesně tu přihrávku. Nicméně, víš, jako prostě zkusit se na to podívat trošku z toho víc jako metafyzického hlediska na tu hru, protože často právě se říká, že fotbal není jenom sport, že to je vlastně takový drama, jo, který má určitý vývoj a určitě jako prostě směřuje k té katarzi. Ne, já si myslím, že to je způsob, jak donutit lidi, aby si kupovali televize. To je jako čistá komerce, že tam to není o té hře ani tak, ale jako o tom, že když nemáš doma televizi a druhý den se v práci všichni baví o tom, co se stalo ve fotbale,
tak ty jsi v podstatě donucený si tu televizi taky koupit, aby si byl v obraze a nebyl za plbečka, jo. Ale myslím, že fotbal je ta primárně určený k tomu, aby podněcoval v lidech nakupování televizí. Ještě ho začne vysílat HD, že jo, se surroundovým zvukem, no tyjo, to bude katastrofa. Si zase všichni koupí nový televize. Ale co myslíš, že to znamená potom pro ty hráče jednotlivý? No, já si myslím, že třeba jako ty hráči, to jsou prostě takový úředníci, no, ty dělají svoji práci, no. Takže myslíš, že vlastně v podstatě, kdyby Kolar převlíknul dres, tak podá úplně stejný výkon za ty Brazilce, že pro ně je to v podstatě přijde ráno do šichty, ty no, píchačky, jasně, cvakne si to jasně, tam, jo. Jasně, přesně tak. A jako nevidím ani důvod, proč by to nemusel udělat, že jo. Takže takový ten duch prostě dávnej sportsmanství a prostě takovýho toho fair play, tak to už se podle tebe vytratilo, jo? Fair play? Neslyšel jsi ten termín fair play? Ne, já jsem tak právě přemýšlel nad tím, jak prostě ve škole do nás zhustili, že Římané měli chléb a hry a že tohle je v podstatě úplně totéž, že to je tam možná tak jako pivo a hry, no. Že to je... Tak pivo je tekutý chléb, to docela odpovídá. Teď se podíváme na přímý kop, bude ho kopat Pavel Nedvěd. To mě vždycky hrozně připadalo bulgární, jak všichni mají ty ruce v rozkropu. Tyjo. Říkal jsem si, proč to jako dělají. No, oni... Tam prostě se posunuje nějaký týpek za ním. Jako oni to dělají právě, aby rozptýlili toho, kdo kope ten přímý kop, aby on se díval jim do toho rozkroku a nesledoval, kam vlastně míří. Jak by se měl dívat do rozkroku, tak stáhnou trenky, ne? No tak to zase nemůžou, protože se to vysílá, že jo, do světa a v určitých zemích by to způsobilo skandál, že jo. V Brazílii je to třeba normální chodit bez trenek, ale dejme tomu, já nevím, v Holandsku, tak tam by asi z toho byli trošku nešťastní. Takže máme konec první půlky a jak jste viděli, po tom prvním gólu už se nestalo nic důležitého. Nicméně šestý díl Pro Evolution Soccer slibuje, že to bude opět takový ten mírný pokrok v mezích zákona a udrží si tu svoji pozici jako nejlepší fotbalová simulace na PC konzolích.